přátel NSL s námi a přicházíme už právě na sedlo, kde se mihnete kolem hotelu a půjdete směrem tamhle dál. Tady vlastně se dá říct, že taky jakoby rozvodí, že jo, protože nalevo to teče do Dunaje a napravo to teče do Vltavy. Takže špičácké sedlo 982 a my budeme zase dál stoupat na klasický rozvodí a na konci parkoviště se vám zase ozvu. Takže ale sama.